sportovním kolektivům. Titul Nejlepší sportovní kolektiv města Trutnova získal mažoretkový soubor Trenezi z Trutnov, který působí při základní škole Trutnov v Doncích. Získalo za vynikající sportovní úspěchy na mezinárodní úrovni a za získání titulu absolutních mistryň světa v chorvatské Poreči. To první, tak řeknu upřímně, že jsem v tu chvíli jim řekla, to nevadí, já vás budu mít ráda i za 7., 8. místo. A oni pak vyhlásili je. To se nedá popsat, to je něco, co člověk musí zažít, byl to splněný sen. To byl úplně největší úspěch náš, vlastně největší soutěž, na kterou jsme se dostali. To uvědomění, že už to není jenom Česká republika v uvozovkách, ale že už je to svět. A vidět tu konkurenci kolem, tak si říkáte, že to nedá. Že s takovým nasazením, s takovým elánem, prostě úplně jinak. Myslím, že jsme měli nejlepší hudbu, že jsme měli jistou už nec. A na to jsme podle mě dostali na ten moment toho překvapení. Lodičky, vojenská uniforma, pořád mají tu představu mažoretek z filmu, co pak je to za vojáka a podobně. Ten posun je za těch 20 let je úplně neskutečný, podle mě největší ze všech tanečních sportů, které znám. Před x 10 lety ta děvčata jenom točila, tak v dnešní době prostě si pošlou spraví ruky, hulku přes tělo, přes pusu, do levé. Zkombinovat všechny ten pohyb, baletní prvky, taneční. Gymnastika, aerobik a tak. A je to hodně kreativní a svižný. To je strašně těžký a strašně náročné, ale to je něco úžasné.